Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího arku s Vendou. Čus. A Vendo, když tak sekám tady stromy. Já jsem si celou dobu říkal, kam jsi zase zmizela. Jo, něco jsem si chtěla prostě nakopat. Je to hezký zvíře. No jinak, dneska máme v plánu, co Vendo? No chtěli bychom udělat konečně nějaký ty zbraně. Nějaký ty palné zbraně. Ano. A pak přijde jedna věc, kterou lidi asi čekat nebudou. Jo, ale to řekneme až na konci. Jo, takže si na to lidi počkejte a určitě to nevypínejte, protože... Když to vypnete, bude to vaše chyba. Jo, je to dost zásadní věc, takže tak. Dobrá, Vendo, máš všechny věci na ty zbraně. Co jsem to tak koukal, tak asi jo. Jo, protože, jak víte, já nejsem tak velký level, takže když se podívám úplně na to svoje, tak ty zbraně asi neuvidím, typuju Vendo, viď? Hele, jako počkej, já se ti rovnou kouknu, jestli věční, to tam... když tak jako, abych si to otevřela, víš, ale myslím si, že si to spíš neotevřu. Puška je 58. Jo, tak to si otevřu. Je tam jako i náboj pro vylepšené pušky a takhle, no. Aha, takže budeme potřebovat cementovou pastu, kov a polymer. Jo, to tady mám, počkej, střelné zbraně. Dobře, jo. Já teďka to koukám, jo, ten polymer, já ho potřebuji teda ještě víc vytvořit, takže já ho asi nechám momentálně dělat. Necháš to dělat, jo, já jsem si tady hezky udělala všechny zvířátka, že jsem dala jakoby, aby byly, chápeme se, aby jsme jim zvýšili level, takže jasně. Jsem zvýšila i toho tvýho Pinokia. A to je celkem dobrý jméno, ale takový ironický k tomuhle tomu zvířeti. Až na to, že jsem koukal, že dokonce někdo nám psal, že Pinokio se k němu vůbec nehodí, což teda jako teda nevím, já bych řekl, že se k tomu hodí úplně ideálně. Je to divný jméno, co si budem, je to fakt divný jméno. Dobře, takže děláme tu pastu a jinak můžeme teďka dělat i mezi tím něco nebo ne? Jakoby ono se to bude dělat, takže jako teoreticky bychom klidně mohli, no, ale já teďka především kolik na tu jednu útočnou pušku, asi 50 těch polymerů? Nemám ducha. Počkej, já se kouknu, zbraně, střelné zbraně... 60, takže ještě musím naklikat zase, ježišmarja. Dobře, já vždycky, když si to něco otevřu, tak vždycky hledám, kde to je, protože to vždycky nevidím. Chápu. A je to se mnou hodně špatný. Tak hele, jako vodu bude během pár sekund. Dobře, jakoby... to já to fakt nevidím. Jako... to je jedno. Tak tam napiš tam puška. A kam to mám napsat? No do těch emblemů, nebo jak se to jmenuje. Ty si ji chceš vytvořit? Ne, no já ji hledám mezi tím, co jsem si už vyzkoumala a nevidím to. Najdeš. To jo, ono to je vlastně v tom stroji. Právě. Debil. Ale vidíte, tohle mi třeba vadí na tom, že to nemáte vidět i v tom svým jakoby inventáři, kde co vyrábíte. Je to škoda, no. Asi, takhle. No. Hele, nedostatky. Přesně 60 jich mám, takže ano. Střelné zbraně. Můžu udělat za prvé brokovnici. No. A nebo právě útočnou pušku. Takže co chceš? Útočnou pušku spíš. Ok, už se dělá. A dobře. Munice, na to potřebujeme střelný prach. Kurně, jak si dělá střelný prach? No, nemám tucha a nedělali jsme to už spolu? Já právě nevím, já se tady podívám do tohohle moždíře. Jo, tady můžeme udělat střelný prach, na to potřebuje ten ledek. A jo. Vidíš přesně takhle, musíš někam, musíš vlastně najít, kde to bude. To mi na tom asi vadí. Nedostatky to má. No jasně, no. A ledek se udělá z kameny. Máš kámen? Čestka nahoře, pokud není, musím nakopat. Ale ono je blbý, že já jsem tady většinu vykopala a chápeme se. Jo, hledej 200 kamene. Jo, dobrý. Tak dobrý. Dobrý, já ho tam naházím, hned instantně udělám teda všechen ledek, co teda bude moc být. Já takže bych vyrobit mohl vše. Dělat. Aha, vyrobit vše 7. Protože nemám pazourky, že jo? Ty tam jsou taky. No, jasný, no. Stovka, druhá stovka. Teďka si nejsem jistá, u ne, koho mám... Ne, ježiš, to je kravina zase. Co? Zase jsem spadnul. Víš kam. Jo. To je kravina, Magi, musíš to zničit ty, já to nemůžu zničit. Dobře, už běžím ti to zničit. To je, lidi, vysvětlete mi to, prostě to... A nemůžete to prostě nikdy přeskočit, to je jak u dementu tohleto. Děkuju. Už to tam ani nedávej. Dobře. Dobře. Já nevím, jestli to ještě nepovedlo se tam zaseknout. Já tam padám furt, já nevím proč.
Seš divnej. Dobrý, vyrobit vše, hele, dělá si nám teda stoletku. Jo. Což je celkem cool. Aha. A potom teda nechám dělat ten střelný prach. Na to potřebujeme ještě dřevěný uhlí, jestli máme někde. Jo, myslím, že jsem si ho teďka dala k sobě. Mám 74. I když ono bude tady v pece, no dva tady jsou. Máš tam dřevěný uhlí, a když tak nahoře je toho mraka. Mraka? Mraka, tak mrtě, no. 223. Dobrý, hele, mám, bude se toho teďko dělat 82. Myslím si, že ani nebude potřeba, no dobře, no, tak ten ledek se teďko dělá, no ty krásno, dobře, toho bude celkem dost. A tak to je dobře, ne, to chceme. Jo, to jo, zase. No tak co si stěžuješ? Já nám smazat frontu a vyrobit z toho, prachu. Dobře. Já se kouknu na tu zbraně, jestli se už udělala. Jo, už tam je. Hele, čou na ní. Taká to mám munici, no. Počkej, stoupni si, abych si udělala jako fotku ráda. Si udělej. Joha, tady to nejde. Tak nic. To není Roblox, Maggie. Oho. Počkej, munice. Právě zajímavě takhle ty ruce. No. Jo. Dobrý, takže já jdu dát pro ten střelný prach. Jenom doufám, že se mi teda neudělá jenom jedna kulka z toho. Jestli se mi udělá jenom jedna kulka z toho, tak je to pěkně trapný. Hele, to ti asi neřeknu. Chceš teda udělat taky tobě tu palnou zbraň? Hele, byla bych jako ráda, nebudu ti kecat. A nebo chceš brokovnici? Tak jako, asi to je na tobě. Jak jako, že to je na mě? Já nevím, mně to přijde takový bobervé podobný. Takže brokovnici. Dobře. Takže nechám... Chápejte lidi, prostě beru to tak, že je to zbraň a jedna je sice na dálku, jedna na blízko, ale to nevadí. Přesně tak. Ach jo. No, je, ale můžu ji zvětšit. Takže takhle. Jako mně se furt ještě tady to ještě vytváří další jako další ten polymer a všechno možný. Počkej, možná už ta, jo hele, už mám ty náboje, mám jich 14. Takže počkej, reloadnem. Aha. No ale to už to vidím, že budu střílet jak magor, hele, o co? Jo. Už o dva ty náboje míň mám, super. Ježiš, já nemám vodu. Už jo. Tak to je teda pěkně k ničemu, že takhle to střílí strašně rychle a jako dlouho ti to strašně trvá, než si to vytvoříš. To asi takový to celý inventář budu mít zablitej těma kulkama, když půjdu někam na boj. No jako asi taky tak to nevidím, no. Chceš to zkoušet tu zbraň do někoho? Jo, jo. A do koho? Najdi si nějaký cíl, který do tebe nebude útočit, takže klidně tamhle to barevný. Dobře, i když to po nás ale půjde potom. Jo, ale zabiješ to. Dobře, tak počkej, tak já se ještě napiju. Dobře, napij se. Tak, mi se to napilo. Má to strašně divnou hlavu. Jdeme to, 3, 2, 1. Jo, jo, půjde to po tobě. Ne, už to mrtvý. No vždyť jo, ale to byla nápad. Ironie. Ne, dobře. Hej, co zase po mně jde? Ta mrňavá. Jo, dobrý. Ale máme maso. No, paráda. Takže to bylo celkem rychlý. Aspoň jsme si zkoušeli teda takhle krásně palnou zbraní novou. Jo. Celkem jako ale fajnová. Asi jako není to zbraň, kterou bych používal kvůli tomu, že vlastně trvá hodně dlouho. Hele, prvotřídní maso. Zkazí se za chvíli. To je docela cool to prvotřídní maso. No to sice jo, ale vždycky nevím, kam to mám dávat. Chápu. Ještě přemýšlím, máme někde ještě nahoře obsidian? Hele, to ti neřeknu. Já se spíš orientuju v těch klasických v surovinách, když to tak řeknu. Takže obsidian není moje parketa. Jo, ještě tu něco máme. Díky bohu za to, protože právě ho potřebujeme právě na ten polymer, že jo? Jo, tak. Vidíš, takhle, a zase bych tam zapadnul, jo. Ale ty chodíš prostě, ty neumíš kroutit tou myší, nebo prostě... Ne, nevím. Je to retardovaný. Věř mi, Maki. Ale tak vypadají hezky tyhle schody. Já si vím, že ty je budeš mít pak taky v baráku. No jo, ale to tam nebudu skákat jak magor. A tak to nemáš skákat ani tady. Je, lidi, to je hrozný. Nejradši bych šla někoho zakuchnout, ale tady v okolí nikdo není.
Ale za chvilku budeš mít možnost, uděláme ti tu brokovnici. A půjde to. Dobře. Ještě pár těch polymerů, ani ne, no pět už jenom. Stejně tohle to mi přijde strašně nereálný. Co? Tenhle stroj. Myslíš ten soustruh? Jo. Jako proč? No a jak ti, nebo čím ho napálíš? Jak to, že ti benzínem. Jde? Benzínem. No dobře, no. Tak to pak jo. Ale i tak. Jako, je to taký zvláštní, no. Furt teďko přemýšlím nad tím, čím tu brokovnici budeme nabíjet, protože to mám jako tady nemá klasickou vylepšený náboj, tím to mám jako nabíjet, nebo... Hele, schválně. Schválně, už mám tu brokovnici. Ano. Koukej, jak vypadá, to je hustá. Ale furt mi to teda hlásí, že chybí munice, takže kouknu se schválně na to, co tam teda do toho má být. Může být opraveno jednoduchá munice do brokovnice. No. No a to je v engramech, nebo jednoduchá munice do pušky? Jo, pozor, já jsem to musel ještě vyzkoumat, to já jsem neměl vyzkoumaný. Aha. Taky jako zvláštní, ale teda tím pádem, abych se přiznal, tak nevím, kde to teda mám ale najít. Zase třeba v těch tom, o tom to vůbec není. Promiň. Lidi, kde to mám vytvořit? Nevím. Mě se nikdy neptej. Víš, že já to nevím. Jo, pozor. V kovárně. To by mě fakt jako teda reálně nenapadlo, že v kovárně. Nevadí. Mě taky ne. Ale to je celkem očividný. To bude normální maky. Hej. Já nevím, mě tohle to prostě nepřipadá moc jako... Na, máš tady brokovnici. Logické. No, já jsem si jen došel pro ten střelný prach, protože ho potřebujem. Musím nejdřív udělat jednoduchý náboj. Těch budu mít 11. A potom z těch jednoduchých nábojů můžu teprve vytvořit náboje do brokovnice. Dobře. Ale jsem teda reálně zvědavý, kolik to teda reálně budeme mít, protože mně přijde, že toho budeme mít strašně málo. Ale neřeknu ti to, jinak lidi, všimli jste si, že většinou ve hrách nebo v Minecraftu nebo tak, tak jsem já, která to má, je taková na ty technické věci a tady se prostě ztrácím. No, jo. Tady se fakt ztrácím. Tohle není moje parket. Asi nikdy nebudem. A tak to nevadí. No mě to nevadí, sice tady stojím jak trubka a starám se o svoje zvířátka, kytičky, ale nezapojím se. To vůbec ale nevadí. Neba. Jinak ty děláš teda ty kulky a možná si na ně počkáme, ne? Ne, já už mám. Už je máš, okej. Okay. Mám jich 7, kde seš teď, tak tady, hele. Je parasaur robotický venku. Mm-hmm. Tak jo, nabíj si pušku. O brokovnici. O. Dobře. Chceš to po někom asi zkusit? Ne do mě, jo, hlavně, jo. Jo, dobře. Tak se jdem podívat nějaký. Tady byla taková ta... jo, tohleto. Nebo zkus toho parasaura robotickýho. No. O, tady máš jich víc, koukám, no. Zkus. Zap to. Na dva hity, dobře. Okej, na dva hity, no. Ale chudák zvíře. Já bychom to zabili, když tak. No dobře. A všiml jsi si, jak už tady zase nezbírám tu travu, jak to tady zarůstá. Maky, pojď sem. Kde seš? Tady. Otoč se, kam jdeš? Já nevím, kam jsi šel. Dík, jsem vedle tebe. Ale já tě nevidím. Tebou. Jo, tady. Ty jo, jak tady je všude to zelený. No, ale viděla jsem ho. Jak je červenej. Zap to. Ne, je to brokovnici. Tak to si neřek. Ah, bože, jsem to právě chtěl zkoušet, že jako jeden hit třeba? A tak tady na to, no, no. Oh. Oh. Dobře, tak to jsem viděl parádně, jak teda se ho trefila do té hlavy a ono to odlítlo jak do hajzlu. To fakt. Jo. A tamhle utíká, protože se toho lekl. Oh. Tak tohle nepoužívá. Ne, on před tím utíká, před něčím, víš? On utíká před tím sezónem, co jsme teďko zabili. Myslíš, jo, on tam byl za ním, ale teďka už najednou tam běží asi zpátky, tak trošku nechápu, no. Jo, tady je, hele, koukej, tady je. Už je zase po něm, pojďme ho zachránit. S
Smetku. Dobře. Na brokovice se ti líbí, co? Ne, radši meč. Dobře. Tak uhni. Radši meč, radši zůstanu u meče. Dobře. Jako, no. Taky to není špatný, ale ten meč je furt lepší. Jo, je pravda, že ho dává možná větší damage, no. No a možná bychom taky už mohli něco teda říct, jako. No, dobrá. Vlastně tohleto je pro nás a i pro vás z téhletý série poslední díl. Ano. Neříkáme, že to nikdy už jako hrát nebudem. Třeba za čas se zase k tomu vrátíme. Třeba uděláme, že nový svět a tak. Zkusíme jinou mapu, ale tohle bude oficiální poslední díl v této série a máme připravenou novou. Zase s Vendou samozřejmě, že multi a asi tak. Ale nebude to teďko z Arku, jo? Lidi pro jo, z Arku jako... ne, to bude třeba až třeba jako za hodně díl. Jo, z jiný hry, ale bude to zase kop a bude to zase... Myslím si, že bude to daleko srandomnější než tohleto, protože prostě tady v té hře jsme si tak nějak jako už sami o sobě řekli, že už tak nějak tady nemáme co dělat, nebo aspoň my si to tak myslíme, že tu nemáme jako co dělat. Dobře, všechno potřebujeme jiný suroviny a nezvládáme to a je to strašně nadlouho. Vlastně když někam třeba musíme putovat, tak je to strašně nadlouho a stejně většinou chcípnem kvůli bažinám. Ano. Takže asi a, tak. Jo, a přesně právě tohoto chcípání a všechno možný, tak to nás právě nebaví. Jo. Ještě k tomu, když se vždycky spawnujem, že jo, jinde. Takže no, to je ještě nejhorší. Pěkně napad. Mě spíš na tom vadí, že proč ten, když se děláme spawn přes ten spacák, tak proč tam ten spacák není? On se vždycky, že ho zničí po jednom použití. Jo, to je úplně nejvíc napad. Takže to je pěkně napad. Takže já si myslím, že tady bychom to mohli hezky ukončit. Ano. Novinku jste se dozvěděli. Vůbec nesmutněte a my se teda uvidíme u příště u nový série a doufám, že se vám to bude i líbit. Takže tak a mějte se krásně a čus. Čus.